Ve dnech 2. března až 5. dubna 2021 je v prostorách chodby knihovny Práchyňského muzea v Písku instalována výstava Svatopluka Civiše s názvem Struktura krásy. Zahrnuje soubor vybraných fotografií pořízených v Alpách v oblasti hory Großglockner, zachycujících vápencové bloky protkané sítí druhotných sedimentárních nerostů. Fotografie Svatopluka Civiše, profesora fyziky na fakultě jaderné a fyzikálně inženýrské Českého vysokého učení technického v Praze a pracovníka Ústavu fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského, svědčí o nikdy nekončící touze člověka nalézt neobjevené, zachytit pomíjené a vše přetavit pomocí nové vizuality, ne vědecké, ale umělecké, do tradiční podoby závěsného obrazu. Pomocí jeho obrazů a rozměrné fotografie na plátně jimi jsou, překvapivě zjistíme, že podstatou hmoty je princip krásy. Můžeme ji považovat za všudy přítomnou. Nechme se okouzlit autorovou prací s fotografiemi, které přinášejí z přírody a jejího mikrosvěta expresionistické obrazy a s rafinovanou dokonalostí konkurují dnes již tradičnímu abstraktnímu malířství. Svatopluk Civiš se narodil v roce 1955 v Českých Budějovicích. Výtvarnému umění se věnuje celý život, zprvu jako citlivý sběratel a nyní jako autor. K výtvarnému umění měl navíc vztah již od dětství, neboť jeho otec, doktor Svatopluk Civiš, byl akademickým malířem, fotografem a vysokoškolským učitelem dějin umění, kresby a malby. Díky tomu měl možnost vyzkoušet si nejrůznější výtvarné techniky a nakonec se rozhodl vytvářet obrazy pomocí fotografií. Častým námětem při hledání motivů jsou mu mikrosvěty kamenných struktur minerálů nebo hornin, které v sobě nesou informaci o svém vzniku. Slovy autora. Stává se, že se při hlubším pozorování zjeví jedinečný pohled na svět struktur a fantaskních krajin, které je schopna vytvořit sama příroda. Člověk zde tak vystupuje pouze v roli diváka a může jen obdivovat její tvořivou schopnost. Příroda je ve své podstatě zdrojem nekonečného množství vzájemně se prolínajících a dynamicky se měnících obrazů. Je největším hybatelem a stvořitelem vší krásy i jejího zrcadlového obrazu, ošklivosti. Stačí mít oči otevřené a struktury mikro i makrosvěta nás uchvátí svou rafinovanou dokonalostí. Rádi bychom přírodě porozuměli, ale často ji neumíme ani výstižně popsat, natož napodobit. My všichni jsme s okolním světem konfrontováni a je jen na nás, kolik věmů jsme schopni a ochotni přijmout. Ač rozměrově jsou tyto světy nesmírně vzdáleny, stále udivuje jejich vzájemná podoba. Zdá se, jako by hmota našeho vesmíru disponovala holografickou pamětí, kdy každý objekt, každá částice v sobě nese informaci o celku, podobně jako individuální živá buňka v sobě nese uloženou úplnou genetickou informaci o tvaru a funkci živé entity.